break down. Break down. Check it out, man. A videli ste, jak som stal iba na rukách pre nej na hlave potom nakoniec? Siný frajer. Ty si pán, ty si totiž pán. Ooo, komnata oddychu. Nejlepší paná kresná, určitě. A co píš někdo? Ona neslyší, ona si musí vytáhnout pak. Co máš ráda na pití? Nic. Ale... Nechce. Však, ale nechte ho. Určitě nic. Kam malé jít, jdou pak tvoje. Ne, čo malé jít. A tak, pak promíjí. Nech ju být, vole, se učíme. Si mám, vole, ten svůj, vole, patok. Čo, to je dobré, ale není to musí být volno žičky. Pojď dál. Skoro, je strašně šikovný. Fakt je dobrý. Nemá co dělat, že?